Nedávno na mě vyskočilo tohleto video s tímhletím kartáčem. Ten, kdo mě zná, moc dobře víte, že já úplně miluju, když mám vyfoukaný vlasy přes kulatý kartáč. Zašla jsem na Amazon a objednala jsem přesně ten samý kartáč, co má on. Jdem to vyzkoušet. Já si nejdřív musím ale nastříkat vlasy vodou. Jdeme na to. Later. O 10 minut později. Je to hezká vlnka, ale vzalo mi to hodně práce a asi to potřebuje nějakého vlasového stylistu, který už to má dávno natočeno v rukách, protože...